Já jsem si chtěl původně nachystat přednášku o CSS layoutu, pak jsem zjistil, že ten content není rozhodně na ten formát 20 minut, takže jsem to postupně vysekával, až jsem se dostal do toho, že vlastně to musím vysekat fakt hodně a budu se věnovat jenom CSS gridu. A na začátek bych si potřeboval udělat nějaký obrázek o tom, jak znáte CSS grid vy, takže kdo z vás už někdy slyšel o CSS gridu aspoň? Dobrá, není tady nikdo, kdo se nechce hlásit. Tak, použili jste ho v nějakém samplu, vyzkoušeli jste si to? OK. A kdo už ho máte v produkci? Jeden? Fakt? OK. Ta prezentace má tři varianty. Takže můžeme zvolit, jestli chceme probrat CSS grid základ, anebo vezmeme fakt pokročilý grid a vyklíčneme si jenom ty super vlastnosti, které to má. S tím, že ty základy už prostě z někama znáte, což tak nějak předpokládám. Takže kdo je pro tu pokročilou prezentaci? Tak. OK. Chviličku, ona se načte. Tak. Jenom v rychlosti nějaká ta historie toho layoutu. V CSSku prostě žádný layout nebyl do nedávna. A vlastně původně se používalo nějaké HTML, ať už to byly framey nebo tabulky. Předpokládám, že většina z nás už si to nepamatuje. Ale pokud si někdo tabulky pamatuje, tak se vám to může hodit, protože CSS grid je velmi podobný. A pak přišlo dlouhé období nějakých CSS hacků, kdy jsme se snažili prostě ten layout do CSS dostat pomocí nějakého floatu, display inline bloku a prostě úplně všech vlastností, které nám CSS nabízí, jenom tak, aby jsme prostě dokázali vykreslit čtvereček uprostředka obrazovky. A potom konečně někomu došlo, že v CSS je potřeba layout a vznikla vlastně definice gridu, flexu a případně ještě přibyl kolum, což je vlastně způsob, jak vykreslit více sloupečků třeba textu. Tak. A úplně ještě k tomu úvodu, když jsem dostal otázku, jestli se naučit flex nebo grid. A ta otázka mi vlastně vůbec nedávala smysl, ale pro začátečníky je možná dobrá. Nemůžete vlastně fungovat s tím, že umíte jenom flex a používáte jenom flex, a nemůžete fungovat s tím, že umíte jenom grid. Je nutné vlastně umět oboje a dohromady je to navržené tak, aby fungovaly spolu. Takže vlastně musíte umět vlastně oboje dvoje. Flex se vám víc hodí na nějaký jednorozměrný layout, takže pokud mám vlastně nějaký řádek, nepotřebuji, aby se ovlivňovaly vlastně ty řádky nějak navzájem, tak je na to ideální flex. Pokud chci udělat mřížkový layout, mám na to grid. A když se na to podíváme prakticky, udělat tady tohleto v CSS gridu tak, aby to bylo responsivní, otázka vlastně tří řádků CSS kódu, na to téměř nic nepotřebujete a funguje vám tam plná responsivita. Když se to samé pokusím udělat flexem, tak to dopadne takhle a nemám vlastně žádnou možnost, jak ovlivňovat tady tenhle ten řádek tady tímhletím. Jedině, že bych to tam dohackoval přes nějakou šířku toho elementu a v media query si to prostě dořešil sám. Tak. Naopak, když se pokusíte použít špatně grid, tak to dopadne takhle. A vy určitě nechcete, aby se tenhle ten prvek roztáhl kvůli tomu, že tady v tom menu je nějaký prostě delší prvek. Takže když prostě chcete, aby se vlastně ty řádky neovlivňovaly, tak je na to mnohem lepší flex. Tak. Předpokládám, že všichni víme, co je to grid item, co je to grid container. Takže jediné z té terminologie, co je dobré si zmínit, tak je rozdíl mezi grid cell a grid item. Takže ten grid item je prvek, který je umístěný v té buňce. Ale on nemusí být přes celou tu buňku. On může být ve skutečnosti přes několik buňek, anebo může být napozicovaný někde uvnitř té buňky. Nemusí být prostě přes celou tu buňku. Záleží na nás, kde ho vlastně umístíme. A aktuálně nám specifikace neumožňuje nijak tady s tímhletím místem pracovat. Nemůžete ho chytit žádnou prostě pseudoklásou nebo něčím takovým. Nemáme možnost vlastně na tady tohleto místo si aktuálně šáhnout. Tak. Definice mřížky, jednoduchá, máme tady tři sloupečky, dva řádky. Co se ale stane, když nebudu definovat ten řádek a používám autoplacement, takže mám víc prvků, než se mi vejde do toho gridu, tak grid si automaticky začne ty řádky vlastně vytvářet. Takže přesto, že tady žádný řádek nedefinuju, tak je tam mám dva. Takže on si vždycky vytvoří tolik řádků, kolik potřebuje, pokud mu to nezakážete. A automaticky vlastně generuje ten řádek ve výšce 1fr, takže všechny ty řádky budou stejně vysoké. Pokud tohleto chcete změnit, tak můžete použít grid auto rows, kdy mu vlastně vydefinujete, jak vysoké mají být ty automaticky generované řádky. Tak, grid gap je mezera mezi těma buňkama. Jediné, co je tady zajímavé, je to, že došlo k přejmenování, takže původně se to jmenovalo grid gap a aktuálně se to jmenuje už jenom gap.
A k tomu přejmenování došlo z toho důvodu, že by to časem mělo přibýt i do Flexboxu, takže i ve Flexboxu budeme mít vlastně možnost nastavit mezeru mezi těma prvky. Kdy nevím, ale údajně jo. Tak, umístění těch prvků do toho gridu, můžete samozřejmě ten prvek se nemusí umístit automaticky, můžete umístit tam, kam potřebujete, normálně vlastně v souřadnicích kartéského součinu, kdy začínáte tady jakoby jedničkou a pomocí grid kolum si ho můžete vydefinovat, kde chcete. Ale můžete vlastně říct, že ten prvek chcete, aby byl přes vícero těch buněk. Takže můžete buď to použít grid column start nebo grid column end a vlastně ho natáhnout přes několik buněk. Případně můžete použít zkrácený zápis grid column a od jedné liny po druhou. Druhá možnost tady toho zápisu je 1/span 2 a tím říkáte, že začne na té lajně 1 a zabere 2 buňky. Je docela dobré nemíchat tady tyhle ty dva přístupy, protože když to potom v rámci toho projektu jako používáte oba dva ty zápisy, tak v tom máte strašný guláš a strašně hloupě se vám s tím bude pracovat. Takže se nám osvědčilo prostě vždycky používat jenom jeden. My teda používáme tady tenhle ten zápis, je čistě na vás, jaký si vyberete, ale je vhodné prostě vybrat si jeden a toho se držet. Tak. Nová jednotka FR přibyla kvůli gridu, ale ve skutečnosti je to něco, co už znáte z FlexGrow, akorát FlexGrow je vlastně bezrozměrné číslo. A v tom gridu se to definuje jako 1 FR a znamená to vlastně podíl volného místa. Takže tady v tomhletom případě mám nějakou celou šířku toho gridu, mám tam 4 fragmenty, takže tady tohle to bude 1/4, tohle to bude 1/2 a tohle to je zase 1/4. A v tom responsivu to potom funguje stejně jako Flex Grow. Pokud jsou tam nějaké pevné hodnoty, pixely, emy, remy, cokoliv, tak se nejdřív odečtou a vezme se vlastně to volné místo a to se potom podělí počtem těch fragmentů a každý dostane tu svoji podílnou část. Tak. Funkce min a max. Pro ty, které to nudí, tak už se dostáváme k té zajímavé části. Funkce min max mi vlastně definuje nějakou minimální šířku toho sloupečku a nějakou maximální, takže jak s tím chci pracovat v responsivu. A dobře se může použít právě takhle třeba s fotkou, kdy tady to auto maximálně znamená vlastně šířku té fotky. Takže vím, že ta fotka bude mít vždycky rozsah 500 pixelů až nějaké maximum, což je nějakých 1000 pixelů. Ten rozdíl tady mezi těma dvěma příkladama je v tom, že tady mám vlastně maximum 1 FR a tady mám maximum celou šířku toho displeje. A rozdíl je potom v tom, že když s tím budu zoomovat, tak tady tahle ta fotka se bude snažit pořád držet vlastně na maximum, protože ona zabírá to maximum a volné místo se mi podělilo. Zatímco ta spodní už se teď vlastně zmenšuje a až když vlastně dosáhnu toho, že už se nemůže zmenšit, že tohle to narazilo na minimum, tak se mi začne zmenšovat i ta horní fotka. Takže dobré s tím umět pracovat, když máte potom nějaký třeba prioritní content, chcete vlastně nastavit, co se kdy bude zvětšovat, tak vlastně můžete určit, kdy se to bude zvětšovat, co dostane tu prioritu. Funkce repeat nám umožňuje zopakovat počet těch sloupečků, takže vlastně nemusíte psát, že ten sloupeček je tam 9x a potom to počítat 9x, ale napíšete to jednodušším zápisem. A to, co je na té funkci zajímavé, tak jsou parametry autofit a autofill. Protože díky nim vlastně můžete použít maximum toho volného místa. Takže ten grid si vytvoří tolik těch sloupečků, kolik se mu tam vejde. Když budeme tady tohleto mít v responsivitě, já tady mám zase nastavené nějaké minimum, maximum. A co tam je zapnuté, že nechce skákat? Dobrá otázka. To je v kódu, dobře, tak se na to potom podíváme. Tak, grid autoflow dance. Grid automaticky ty věci vlastně do toho gridu sází po řádku a když mu dojdou ty řádky, tak si vytvoří další řádek a zase začíná. Můžete mu říct, že to chcete taky skládat po sloupečcích, jo? Že vlastně začne od toho sloupečku a pojede dolů a potom začne jako dalším sloupečkem. A pokud použijete dance, tak mu tím říkáte, že to necháte prostě na něm. A doufám, že tady ta responsivita fungovat. Jo, bude. Nebude? Bude. Dobré. Tak. A tímhle tím mu říkám, aby se to naskládalo v pořadí, v kterém mu jako se to hodí. Takže nemusí dodržet to pořadí, které je v domu. A vy nevíte, v jakém pořadí on to na tom klientovi vykreslí. On prostě najde ideální vykreslení tak, aby ten grid celkově byl co nejmenší. A výhodu to má právě potom v tom, že ten grid bude vždycky kompaktní. Pokud by to dance nebyl, tak tady by byla ta jednička, teď ta dvojka musí být nutně větší. A tu trojku mi začne vlastně vykreslovat tady, takže bych tam měl jeden řádek navíc.
A tím, že mu to povolím, tak on to jako může s tadyma vlastně vzít, vytrhnout a dát ji nahoru a tím ušetřit to místo a krásně to přeskládat. A to, co je tady důležité, je definice vlastně tady těch prvků, to znamená, pokud to chcete použít na výšku, tak mu řeknu, že bude ležet na tom řádku, kam mu to padlo automaticky, to znamená, já nevím, kam to přijde, ale někam to přijde, ale zabere to pak dvě buňky. Jo? Takže bude vlastně dvakrát vyšší než ten zbytek. A tady ten větší nemáme. Nezaskroluju si. Tak mám smůlu. Tak. Tady jenom u toho většího je vlastně jak výška, tak šířka definovaná přes dvě buňky, ale musí to být ohraničené v media queries, protože pokud by mě tam nevyšly ty dvě buňky a já bych mu řekl, že tenhle ten prvek má být přes dvě buňky, tak on tam prostě musí vymyslet a tím pádem vlastně by se mi to rozbilo na těch malých devicech. Takže pokud chcete, aby potom v tom úplně nejútlejším zobrazení to... Ono to fakt divně, ale scaluje. Tak ne. Můžete si to vyzkoušet potom u sebe. Tak. Tady je ten samý příklad, jenom prostě už v reálném použití. Může to být třeba nějaká fotogaleje, kterou chcete, prostě, aby byla vždycky jako nějak dobře naskládaná, ale zároveň vám nezáleží na pořadí těch fotek. Můžete mít nějaké třeba prioritní, které chcete, že budou na začátku, ale nezáleží vám na tom pořadí. A díky tomu uděláte pěknou fotogalerii, která vlastně takhle budou fungovat všechny ty fotky pod sebou. Když to budu zvětšovat, tak se mi automaticky překreslí, tak aby vlastně se tam jako vždycky pěkně vešly. A zároveň k tomu vlastně nepotřebuji žádný JavaScript, takže je to takové vlastně ideální použití pro nějakou fotogalerii, prostě pro nějaké zobrazení takovýhle informací, kde mi nezáleží úplně na tom pořadí, jenom chci, aby tam byly prostě všechny. S tím, že si můžu říct, že tohle to bude větší, menší. Je potřeba si samozřejmě vydefinovat potom pro každý poměr stran, které tam máme u těch fotek, takže nějaké fotky na výšku, na šířku a vydefinovat si proto nějakou klásu, vlastně jak máme tady, která potom řekne tomu gridu, že tohle to má zabrat dvě, tři buňky, vlastně kolik potřebujete. Tak. A pojmenování těch sekcí toho gridu. Vy si ty sekce můžete nějakým způsobem pojmenovat a díky tomu se vám s tím gridem potom strašně dobře funguje. Dělá se to pomocí grid template areas. Ten zápis je v CSS takový nezvyklý a funguje to tak, že vlastně každý tady ten string definuje jeden řádek toho gridu a já tím pádem říkám, že na tom prvním řádku bude hlavička a hlavička přes oba dva ty sloupečky, na tom druhém mám menu a hlavičku, menu a článek a na třetím mám jenom patičku. A to, co je na tom super, tak je responsivita, protože když to potřebuji udělat v responsivitě a já teď potřebuji chytit tady ten posuvník, super, tak a není tam, nevadí. Když to potřebujete potom vlastně přeskládat na nějakém breakpointu, tak to strašně jednoduše vlastně jenom vlastně definicí toho layoutu, to znamená jenom předefinuju to, že nechci dvou sloupečkový layout, ale jednosloupečkový layout a tím pádem se mi vlastně ty areas přejmenují, nebo jako jsou tam čtyři pod sebou, ale nijak se nemusel šáhnout na ten kód, který říká tomu prvku, kde leží. Ten kód se mi nijak nezměnil a tím pádem prostě to je typicky v nějakém jiném sasovém souboru a do toho prostě nemusím vůbec šáhat, ten o tom nemusí vůbec vědět. Já vlastně měním jenom layout té stránky jako takový, což je strašně, strašně super. Tak. Pozice toho grid itemu, už jsme si ukázali, že ten grid item může být přes více těch buněk. A pomocí align self a justify self si ho můžete napozicovat kdekoliv v té buňce se vám bude hodit. Ta tabulka je taková trošku krkolomná, ale funguje tak, že tady máte vždycky nastavený nějaký align self, takže pokud align self nastavím na stretch a justify self nastavím na center, tak ten item bude vypadat takhle. Tak. A občas se vám stane, že máte tohoto modelu není třeba vaše, došlo z nějakého dalšího zdroje, nemůžete ho prostě z nějakého důvodu měnit, došlo prostě někde z nějakého apička nebo co já vím. A vy ho potřebujete vykreslit vlastně jakoby do gridu, ale překáží vám tady nějaký div. Vy potřebujete, aby tohle to byly taky ty grid itemy. Tohle to bude řešit později subgrid, který ale aktuálně ještě neumí žádný prohlížeč. Bez feature flagy. Takže to nelze použít, ale můžete použít display contents, který vám udělá to, že vlastně jakoby zaignoruje v podstatě tady tenhle ten div a ty grid itemy se stanou z jeho přímých potomků.
Jo, takže jste schopni to vysázet do toho gridu. Tak. To tohle dělat do, víc do hloubky, jakože bych měl ještě v tom nějaký divu, jakože... Jo. Tak. Tolik ke chvále gridu. Grid je super, ale má i problémy. Mám tady nějaké inputy, na tom projektoru nejsou vůbec vidět, ale to nevadí. Ta. A inputy jsou vyskládané v tomto případě flexboxem. Tohle je vlastnost, kterou má flex i grid dohromady. A jde o to, že já jsem změnil pořadí toho, jak jsou ty prvky vlastně zobrazené, od toho, jak jsou v domu. A teď, když skočím tabulátorem, tak půjdu nahoru. Protože tabulátor funguje stejně vlastně na tom pořadí, jaké je v domu, a neřeší to vizuální pořadí. Takže vy, pokud uděláte něco takového, tak rozbijete tomu uživateli jak ovládání z klávesnice, tak nějakou čtečku, pokud je nevidomý nebo cokoliv takového, tak se vlastně řídí tím pořadím v domu, které je obráceně, a ne tím pořadím, které vy vidíte. Takže je potřeba myslet na to, že pokud děláte nějaké takovéhle přeskládávání, tak vždycky pamatovat na to, jestli ten uživatel s tím jako taky počítá. Jo? Můžete to použít samozřejmě na nějaký celostránkový layout, tam to asi není takový problém, ale zásadní problém to může být v těch formulářích. Tak. Tady ukázka nějakého celkového layoutu, jak může vypadat grid flex dohromady. A ten problém nastane v momentě, kdy vám tu stránku otevře někdo, kdo má počítač třeba turecký. Nebo prostě čte zprava doleva. Tak flex ctí to, jak má ten uživatel načtené, jaké má nastavenou vlastně jakoby kulturu, z jaké strany na jakou čte. A pokud čte zprava doleva, tak ta stránka bude vypadat takhle. Což je docela fajn, dělá to zase flex i grid. A je to fajn, když s tím počítáte a strašně jednoduše se vám to potom dělá. Problém to je, pokud s tím nepočítáte a máte tam třeba nějakou infografiku, tak budete mít nějakou šipku, která najednou ukazuje někam vlastně úplně do nikam. Takže potom je na vás, jako jestli tady ten scénář chcete podporovat nebo ne, ale je dobré s tím vlastně počítat. Případně se dá zakázat tím, že to přebijete a prostě na tvrdomu nastavíte zleva doprava. Což samozřejmě není úplně korektní k tomu uživateli, ale ne všechny scénáře jdou podporovat. Tak. A tady je ukázka toho, co se dá udělat s CSS gridem, že to nemusí být prostě vždycky jenom mřížka, ale když budete chtít udělat třeba nějaký Venův diagram, tak to můžete udělat třeba takhle. Tak, jak je to udělané? Zkusíme. Jo, já mám touch. Aha, já mám touch, tak v touchi to neudělám asi. Ale není to JPEG. Ne, zvěkečka jsou tady jiní experti. Shape inside, ne? Ano. Jo, je to CSS grid a shape outside. Zkombinovaný dohromady. Kdyby vás zajímal potom ten popis, tak je tady odkaz na článek, kde si o tom můžete přečíst přesně, jak je to vyřešené. Tak. No a taková ta naše klasika, protože zase si tady vykládáme o tom, jak je to cool a jak je to vlastně jednoduché. A potom se objeví IEčko a znáte to. Tak, jak je to s IEčkem? IEčko ve skutečnosti bylo prvním prohlížečem, které naimplementovalo grid. A za CSS gridem stojí Microsoft, takže aspoň za něco mu můžeme děkovat. Problém je, že oni ho naimplementovali strašně brzo a naimplementovali specifikaci z roku 2011, která vůbec neodpovídá té specifikaci, kterou implementují ostatní prohlížeče. Takže tam úplně chybí autoplacement, úplně tam chybí možnost gap a chybí tam možnost pojmenování těch sekcí. Plus jsou tam úplně jiné syntaxe a přejmenované nějaké property, ale s tím se dá žít. Grid gap a grid areas se tam dají dostat pomocí autoprefixerů, takže s tím se taky v pohodě. Ale to, co tam určitě nedostanete, tak je jakýkoliv autoplacement. Takže pokud potřebujete autoplacement, tak vaše jediná možnost je nějaký custom JavaScript pro IEčko. A zkoušel jsem různé polyfily a žádný z nich mi nefungoval jako spolehlivě. Většina těch CSS gridů polyfilů se totiž snaží to jako dostat pomocí nějakých floatů, to tam dohackované podobně, a ono to jako moc nefunguje. Takže žádný jako polyfill, který by 100% fungoval v IEčku, jsem nenašel a všechno řešíme custom skriptama. My máme z IEčka zrovna 82% přístupů. Protože korporát a protože jediný povolený prohlížeč. Takže tam nechybí desetinná čárka, je to prostě hnus.
ale takže o IEčko něco vím, takže pokud máte dotazy, tak se můžete ptát. Tak, pokud by vás zajímalo něco víc, tak Rachel Andrews se psala jako článek o tom, jestli to jako vůbec zkusit, jestli to má smysl, za mě určitě má. Pokud vás zajímá IEčko a CSS Grid do hloubky, tak na CSS Tricks je série, která se tomu věnuje. Takže tam jsou vlastně přesně popsané rozdíly, protože IEčko třeba jinak vnímá auto. Jo? A je tam spousta takových jako niancí. To, co vám hodně pomůže, tak je autoprefixer. Autoprefixer podporuje CSS Grid od verze 7.2, ale zásadní bug opravuje ve verzi 9.3.1. Takže než to začnete používat, tak updateujte autoprefixer. Je to nutné zapnout, buď to zapnete na úrovni vlastně celého autoprefixeru, anebo jenom CSS komentářem pro jeden grid container, takže nemusíte zapínat na celém projektu, pokud nechcete, můžete to klidně mít takhle. Podporuje pouze potom IE10 a IE11, to znamená, on prostě nedělá žádný fallback pro starší prohlížeče, on to pouze fallbackuje do té specifikace z roku 2011 pro IEčko. A přidá tu podporu gridgap, což udělá tak, že tam potom generuje prázdné řádky a prázdné sloupečky. A přepočítá vám ten zbytek a doplní grid template areas a to zase tak, že si naparsuje, co tam máte a mu tam nasype čísla takové, jaké on potřebuje a vymyslí ty breakpointy a doplní to do těch správných media queries. A ten bug právě spočívá tady v těch grid areas, protože pokud jste měli grid areas stejně pojmenovanou u více kontejnerů, tak byla chyba v autoprefixeru a potom vám to nefungovalo v IEčku. Takže proto je potřeba udělat update. Tak. No a detekce podpory, vy můžete samozřejmě klasicky se zeptat support z grid a můžete si tam napsat, co potřebujete a může vás napadnout support not grid, což vypadá jako cool nápad. Problém je, že prohlížeče, které neumí grid, tak neumí support. Takže tohle to prostě nepoužijete a musíte ten hack napsat jakoby tady a potom ho tady zase přepsat. Jo? Protože vy si nastavíte na nějaký float a pak ho chcete zrušit. Takže to je takové dost nepraktické. Proto můžete použít jako celkem kousek JavaScriptu, který vám vymění jenom CSS třídu na HTML elementu a máte hotovo, ale samozřejmě jste závislí na JavaScriptu, takže to už je na vás. A nebo můžete použít Modernizer, který vám přidá ty samé CSS třídy a navíc umí detekovat i starší IEčka. Tak, co nás čeká dál? Měli bychom se dočkat toho, že bude možno nastylovat tu grid cell, ale zatím v té specifikaci nevíme jak, předpokládá se nějaká pseudoklása, ale ještě nevíme. Dost se zvažovalo to, že by ty array nemusely být čtvercové, nebo jako nemusely by být obdélníkové, že by mohly být prostě nějaké T-čka, L-ka. Aktuálně se v té specifikace nachází jenom informace o tom, že to do budoucna možná bude. Takže zvažují do budoucna, že by to bylo a zatím nevíme. To, co určitě bude, tak jsou CSS regiony, což je možnost, jak ten jeden prvek roztáhnout přes více areas, které spolu třeba nesousedí. Takže můžete mít třeba nějaký text, který protéká mezi fotkama nebo něco podobného. A určitě tam bude subgrid, což je vlastně způsob, jak mít nějaký vnitřní grid, který bude ovlivněný tím rodičovským gridem. Je to přesně ten scénář, vlastně, co jste tam viděli s tím contents, s tím, že tam bude mnohem víc možností nastavení vlastně sdílet nějaký setting, třeba šířku sloupečku z toho rodičovského gridu. Tak. A co se týká materiálů, z kterých jsem čerpal, tak začátkem tohoto roku vyšla skvělá knížka od Rachel Andrew The New CSS Layout. A potom specifikace, protože o CSS gridu toho není napsáno ještě tolik. Grid by example, pěkný web, kde to můžete si prostě vyzkoušet na pár příkladech. A pokud jste se s Flexem ani s gridem nepotkali, tak jsou dvě hry, které vás naučí Flex a Grid skvěle používat. Takže pokud prostě máte nějakého juniora v týmu, tak ideálně, ať se baví po večerech. Tak, za mě je to všechno. Jestli máte...